Takže čau lidi, já vás zdravím, tentokrát z Pelechů, protože jsme s Ondasem odpadli oba, ale musela jsem, před chvílí jsem teda šla aspoň zapnout pračku, takže mám župan, moc světla tu asi nebude, ale musela jsem vám natočit aspoň tohle video, protože mám 200 odběratelů a za to vám moc děkuju. Na to, že jsem vlastně před půl rokem nevěděla pořádně, co je YouTube. Moje první video bylo před 6 měsíci, takové povídání, myslím, že tam mám dvě, takový vlog, Evíkovo vlog, myslím. A až pak vlastně bylo takový to pro tu sejrošku, to je asi před 4 měsícema, 5, nevím. Tak si myslím, že je to super, že jste prostě úžasný. A vlastně na to, že ani nestřihám, nic nedělám, jenom pauzuju, jo, protože dneska je to vlastně v těch videích, mně se to líbí, jo, jak tam různě dávají do toho ty třeba i obrázky, fotky, nápisy, hudbu, všechno. Tak já to dělám takhle a asi teď nevím, 3 z vás, myslím, jste mi právě napsali, že i tohle vlastně se vám líbí, že vlastně jsem originální. A to mě strašně potěšilo. A včera jsem tu měla kámoše a ten mi právě ukazoval, jak na to na tom počítači. Ale jakoby, já určitě, Radku, určitě se na to kouknu všechno. Teď mi není úplně nejlíp, ani jsem dneska ještě počítač nezapla. Ale určitě jako chci takhle něco taky udělat. Ale jak já točím vlastně na telefon, hned to tam pak kydnu, že jo, tak to je takový pro mě pohodlnější. Ale určitě jako chci zkusit nějaký videíčko takhle udělat. Ale moc jste mě právě potěšili tím, že se vám vlastně tenhle styl, jak to já dělám, líbí. Dneska jsme měli šunkofleky od mamky. Já jí moc děkuju, že nám je poslala, protože já nebyla schopná vůbec vařit nic. Ale vyndala jsem si hovězí, takže bych chtěla snad zítra, nejdýl v neděli, třeba roštěnou udělám. Jo? Protože mám taky pěkný plátky hovězího. Já jsem úplně jako vyřízena. Ne, vyloženě asi chřipajzna, i když možná to chytnu od Ondry, protože ten opravdu ten má i horečky a to já na ně netrpím. Ale takže tohle bylo prostě takový k těm mým videům. Pak jsem ještě chtěla říct, no a to je přesně ono, že jo, a to mi radil ten kámoš taky, udělej si jakoby scénář, co chceš, jo, že to je přesně ono, mně něco napadne, řeknu, tak to pak natočím. A když jdu točit, tak se mi to z té hlavy úplně, ale úplně vykouří. Jo, takže já jdu, jak tomu říkám, první dobrou, nevím, jestli je dobrá, ale to je prostě Evíky, je tohle všechno. Jo? Takže já dám teď pauzu a chvilinku zkusím přemýšlet, co jsem vám chtěla říct. A jenom určitě vám chci říct, že prostě fakt jste zlatíčka. A je mi jedno, když na to kouká někdo, kdo si říká, že jsem trapná, nebo prostě jo, všem se s tím ještě chlubí a podívej se, jak je trapná. To mi vůbec nevadí, protože i hejter vlastně, hejter, jak říkáte vy, youtubeři, je divák. Jo? Takže tak, takže dejte mi chvilinku, já zkusím zapátrat v paměti. Tak už vím, že jsem chtěla ještě se vrátit k tomu videu, to nemám slov, s těma zvířátkama. A chtěla jsem tady jako k tomu udělat inspiraci, že micíčč, že jako tady mám u sebe micínku, jenže zrovna teď ke mně madam nechce, ani když jí dávám ňaňo. A dneska jí hladím a hele, co mi mrcha udělala, jo. Taková mrcha. Pojď. Hele, jo. Vidíte to? Jo, ňaninko. To jo, jo. No nic, takže jenom to jsem chtěla, že jste mi tam posílali odkaz, že už ty kriply, co to udělali tím tomu pejskovi, to hrozný. Takže je chytlý, jo. A to jsem přesně, to je dobře, doufám, že jim udělají to samý. A ještě je ty uši nechají sežrat. Tak zase, jo, to byly tady ty idioti, já nevím, teď už to tam psali, odkud byli z Turecka, nebo tadyhle z nějakých těch debilných států, ty, jak jsou ty uprchlíci a to. A tohle nám sem chtějí nasadit, ať jdou někam, ty jo. Tohle ať si nechají tam u sebe. Jako to prostě, to je mrcha, ona prostě ke mně nepůjde. Tudle, jak mi právě škrábla, tak ona mi ležela tady, že jo, vrní, vrní.
Takhle mi zarila svůj loket a člověk ji chce posunout a ona vás hryzne. A teď, když bych sem si ji tady jako chtěla pošmudlat, tak nejde. Jo, takže prostě to bylo k těm zvířátkům prostě fakt. Já mít prachy, no se o ně i starám, prostě udělám jim nějaký, je to hnus fialovej. A zase mi štve, že jsem si teď na to vzpomněla, že na to budu přemýšlet po cimici. Jo, a pak, když si to vemete, tak Karle mrcha, protože naše kočka má hroznou povahu, tak se má jako prase v žitě a neváží si toho, co by za to jiný zvířátka dali. Pojď. Ona sem prostě nepůjde. Micinko, pojď ale sem. Hele, tady máš naninko. Tady. Ne, pacičkou, pojď ke mně. Nepůjde, jo. A když spím, tak se mi sem vetře. Já se pak nemůžu hejbat. Tady máš naninko. Nepůjde. Takže to bylo ještě trošku k těm zvířátkám, já to moc nechci rozebírat, ať se nerozčiluju. A... Takže slibuju, že zkusím ty videa nějak vylepšit. A. Pojď, tady pojď. Tak nic, tak už mě ani umít nebudeš. Tak jdi. Ty už tě tu nechci. Ty nemám. Jo, a mi volí zla poprýsno v životě. Tam cítí to ňaňo. Jo, ani nelíže. Já mám ráda, že mi kočka líže třeba ruku. A hele, teď mi líže. To jako. Jo, já jsme měli tenkrát kocourka Víťu. To byl boží kocourek, ten mě vždycky, ale teda třeba ve 4 ráno už budil, že jo. No prostě od jak živa máme zvířátka, že jo. A kdo nemá rád zvířata, nemá rád lidi. Ale já mám radši zvířata. Je to blbý, ale. Takže to by bylo. Tohle je kolik točíme, 7 minut, no to už vás bavit nebude. Takže prostě tohle video bylo taký, já nevím, jestli to můžu nazvat ask, protože já ještě znám chtěla říct, že já nesleduju youtubery, nesleduju jakoby jediný, co tak třeba, že kouknu na tu sejrošku, že to je fakt vtipná, tu mám ráda, ta je výborná, ale já právě jakoby, to mi taky ten Radek řekl, ať kouknu, ať mám inspiraci, protože já jako nechci dělat to, co už někdo dělá. A teď jsem zjistila, když jsem si řadila ty videa do těch skupin, že normálně je u Haliny v kuchyni. A to mi dostalo, protože jsem si myslela, že u Evíka v kuchyni mám jenom já, jakoby. A normálně ono je i u Haliny v kuchyni, Halina Pavlovská. Takže jako mi to docela naštvalo, ale určitě, kdybych ještě víc zapátrala, tak určitě tam bude jakoby víc u někoho v kuchyni, že jo. Ale tak jako jsem myslela, že jsem originální a nejsem, už přede mnou byla Halina. A tato asi je v trošku jiném levelu samozřejmě. Ale tož to nevadí, to bylo jen taky, jsem si vzpomněla. A ještě něco jsem chtěla k těm videím, nevadí. Prostě tohle je ask, dejme tomu to nazvu, ask speciál, že vám nemocnej Evík tady prostě natočil, abyste neřekli, že jsem se na vás vykašlala, protože jste skvělí. Mám vás moc ráda, lajkujte, odebírejte, na Facebooku je ten Evíke ke fanklub. Taky to chci pak časem udělat jinak, ale budu ráda, když se tam jakoby budete chtít přihlásit, pište mi tam klidně. A ještě mi psala holčina, ať udělám s Goldiákem, jak dobře se známe. Určitě to je super nápad, to ti děkuju, to chci udělat, ale jak říkám, ten je teď hotovej, takže ten nemůže ani mluvit, že ukrutně bolí v krku horečka, takže dneska jsem ráda, že večer trochu snět jídla po vlastně včera jet ve škole akorát, pak už od té doby nic a teď večer chvíli. Takže jste skvělí, děkuju, díky, že koukáte, odebíráte, lajkujete, jen tak dál. A prostě myslím si, že na to, jak to dělám, tak 200 odběratelů za 6 měsíců je super. Musím se pochválit, ale je to díky vám. Je to díky vám. Takže díky, už vás nebudu obtěžovat, protože už to bude skoro 10 minut. Mějte se krásně a hned, jak mi bude líp, slibuju další video. Takže čau, jste skvělí. Čau.